Zdravím, že pasný. Tady je Michal Nebuď Dust a vítejte u dalšího jízek. Mám to být Afterbirth Plus, nějak se mi motá jazyk a challenge. Dneska jí věřím. Já vím, že už jsme jich pár hráli. Ale dneska je konečně ten den, kdy to přijde. Byli jsme už několikrát docela dost blízko, musím říct. Pyromaniac? To by možná nemuselo být úplně tak zlý, protože se můžeme... víte co, Pyromaniac mi nepomůže. Já si na to musím trošku navyknout. Money equals power by mohlo být dobrý. Ne teda teďka do začátku, samozřejmě. Ale jinak, span, to pravděpodobně nebylo úplně dobrý, protože to nás zpomalí oproti ostatním nepřátelům, který budou rychlí, teda span, virus, to je ono. A zase na druhou stranu, když se jich dotkneme, tak je zajedujeme, což je samozřejmě pozitivní. A když budu mít životy na zbyt, tak... To je docela jednoduchý způsob, jak někoho zabít. Opatrně. Tak, říkám, když budu mít životy na zbyt. Protože teďka životy na zbyt nemám. Ale máme trošku větší damage. Což je samozřejmě pozitivní. Máme větší damage díky Money Equals Power. Money Equals Power je item, který... Já mám velice rád. Wow. Já jsem se nějak zakoukal, zapřemýšlel. Zabíjel jsem nevinný mouchy, který vůbec nejsou nevinný. A vůbec jsem si nevšiml, že on mezi tím přijel ke mně a začal mě masírovat. Takže já musím teďka trošku zmasírovat jeho. Ale vypadá to dost nebezpečně. Nakonec jsme to zvládli. Získáme i nějaký životy do dalšího patra, což je pozitivní. Pohneme se dál. Nevím, jaký máme čas úplně, nebo jaký bychom měli mít čas, ale mám takový pocit, že moc málo pospíchám. Tears are now lasers. Bereme to? Já nevím, jestli jsem to měl sebrat nebo ne. Teď mě zachránila Ball of Bandages. A vy jste si toho určitě ani nevšimli. Ale věřte mi, já jsem si toho moc dobře jsem si toho všimnul. Takže máme dost věcí, který dávají damage na dotek. Což je pozitivní, kdyby se nám podařilo získat něco, co nám dává jakouž takouž nesmrtelnost. Tak třeba... třeba Book of něco. Jak se ta Book of jmenuje? Ta, co vám dává Book of Shadows, to je přesně ona. Ta by byla úplně výborná. Tears down. Samozřejmě přesně to, co jsme si vždycky přáli, že jo, dostat tears down. Já ani nemůžu, nebo ne, že bych nemohl, ale bojím se na monstra používat Ball of Bandages, protože on je hrozně rychlej. A pravděpodobně, víc než pravděpodobně, by nám dal damage a my bychom tu Ball of Bandages ani pořádně nevyužili. Tak, teď se mi to podařilo, už jsem to musel urychlit. Jako bylo to vážně na moc dlouho ten fight. OK. Tohle je přesně to, co jsme potřebovali.
aby jsme, oh, ale Catacombs, ty už zase samozřejmě rádi nemáme. Ale to snad úplně nevadí. Tak, teďka aspoň, když nic jiného, můžeme si dovolit... Shit. Můžeme si dovolit trošku přeskakovat pokoje možná. Jelikož nemusíme jít úplně do všech treasure roomů. Díky tomu, že máme nůž. Že jo, vidíte to stejně? Já to vidím naprosto stejně, takže... Tady to patro asi rychle přeskočíme. Pokud možno. Děkuju. Paráda. Marrow mi vůbec nevadí. Podíváme se sem. Víte, co jsem ale měl udělat? Tak. Chceme lítat? Ne. Nějaký životy potřebujeme. A jdem do dalšího patra. Tak. Já jsem spokojený. Curse of the Lost. S tím už samozřejmě zas tak spokojený nejsem. Ale to se nedá nic dělat. Ace of Hearts. Všechno se promění v srdíčka. Dobrá. No nevím, jestli úplně chci, ale to nevadí. U Bob's Brain, to jsem si zase relativně jistý, že úplně nechci. Teďka by se mi hodilo vidět mapu. To jako ne, že ne. OK, tak tudy ne, tudy nepotřebujem. Dochází nám čas. A já se toho začínám trošku bát. A docházejí nám hlavně i životy, že? Ale to by se mohlo zlepšit tady, jo? Tím, že si vezmeme tady to, tím, že tady rerollneme a tím, že... Sakra, už nemám další reroll, pytle. Tyjo, ale měl jsem si vzít Bibli. To by nám extra pomohlo totiž... jenže já jsem na to neměl peníze. A hlavně jsem neměl čas na to... schánět peníze, že jo. Wow, teď mě zase Ball of Bandage zachránila. Za to jí děkuju. Jako je klidně možný... taky jsem neměl... Neměl jsem ty peníze rozdávat. Když se nad tím tak zamyslím. Protože peníze znamenají damage pro nás, že jo. Kurňa. Tady to patro je ještě k tomu tak šíleně dlouhý. Zrovna, když by mi vůbec nevadilo přijít o treasure room, tak samozřejmě, že ho najdeme, že jo. Tak kde jsme ještě nebyli? Tady jsme nebyli směrem dolů, že jo. OK, a tady jsme nebyli. Hop, fajn, možná to byla ztráta životů, ale to se nedá nic dělat. Zabij ho, pavoučku, děkuju. No do prčic, kde je ten... Kde je ten boss room? To není možný, oni ho sem snad nedali. Protože tady jsme byli, tady nic není. Tady jsme taky byli, tady taky nic není. Sakra práce, tak... O co jsem... Tady taky nebyl, že jo? Tak on byl vážně tudy někde? Ne, tady jsem taky byl. Do kelu. Aha. To mám z toho stupidního pospíchání. Jsem si ani nevšiml, že jsme byli na cestě za bosem, jak jsem pospíchal. Tak, ale to nevadí, protože jsme se o něj postarali extrémně rychle. Podíváme se, co je tady. Tady nic nechceme a půjdeme dál. No. Těžko říct. Asi bych ocenil, kdyby jsme měli něco,
co by nám ukazovalo mapu, ale aspoň když nic jinýho, nemáme Curse of the Lost, což je samozřejmě velice pozitivní pro mě, pro nás, pro všechny. Oh yes, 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 hlavně nestrácet životy, dostat nějaký navíc. Tak, tohle bylo, já myslím, že to za to stálo, jo, já jsem s tím spokojený, vezmeme si další život a rychle utíkáme do dalšího patra, tyjo, speed challenge, neříkejte. Já nechci nic zakřiknout, jo, protože samozřejmě ti z vás, co znají Isaaca, vědí, že stát se může naprosto cokoliv v něm. A i když už si říkáte, že jste na tom vážně relativně dobře, což já si teďka rozhodně neříkám, jo, protože to nechci zakřiknout. Ale i když už si to jenom myslíte, tak Isaac na vás najednou přijde s něčím a totálně vás odzbrojí a překvapí. Většinou cesta k bossovi je cesta největšího odporu, ale to já z nějakého důvodu teďka nedělám a jdu úplně naopak cestou nejmenšího odporu, což pravděpodobně není úplně nejchytřejší, ale uvidíme, co se stane. Teleport. Ten by možná mohl být dobrý. Ještě, že jsem ho nepoužil tady. Už jsem ho málem použil, ale... Nebudu vám lhát, teď si úplně nejsem jistý, co se stalo. Tady jsem pravděpodobně damage dostat neměl. Ale to nevadí. Fajn, tady je úplně jedno, co si vememe. Boss rush samozřejmě hrát nebudeme, že jo, nejsme blázni, nicméně vezmeme si tady pact, protože ten máme rádi. Možná bych ten boss rush i zvládnul, jako kdybych se do toho opravdu opřel. Tak, hop, zmáčkni čudlík, sem pravděpodobně nechceme, ale člověk nikdy neví. Tak jako, já vím, co aspoň můžu udělat, je, že když půjdu cestou, o který vím, že není správná, tak se můžu vyteleportovat odtamtať, jo? Nebudu ten teleport používat dřív, než dokud zjistím, že ta cesta, kudy jsme šli, je rozhodně nesprávná. Takže budeme pokračovat, dokud prostě nedorazíme do konce. Tak. Víte, co je nejdivnější na tomhle, že prostě eventuálně si na to zvyknete a připadá vám úplně normální, jak je všechno rychlý. Nevím, nějak se vám hlava dostane do takového divného rychlomódu a najednou vám přijde úplně normální, jak je to rychlý a vůbec vám to nepřijde divný. Synthoil, OK. Paráda. Výborný Devil Room, jako já si nebudu na nic stěžovat, protože jsme dostali v podstatě Devil Room snu a ani jsme nemuseli nějak extra restartovat. Tak, problém tady je, že já se nebudu teleportovat zatím, protože to byl první pokoj, který byl špatně. OK, teleport. Viděli jste ten teleport? Tak co Hermit? Jo, já si myslím, že ten nás posunul docela pozitivním směrem. Takže zkusíme v tom pokračovat. Dobrá. Wow, pozor. Zase nesmím ztrácet životy jako úplně tak ledabile, jako jsem to dělal teďka. Jo. Pozor na to. Já jsem tak nějak... Uf. Díky, teleporte.
Tauši, tohle jsem úplně nechtěl, ale to nevadí. Au, ne. Nicméně to byl naprosto výborný teleport, musím říct. Ten mě velice, velice potěšil. Nejenom, že bych v tom pokoji dostal damage, jo, ale ten teleport mě ještě nateleportoval do pokoje se třema modrýma srdíčkama, což je samozřejmě úplně, úplně perfektní. A já si myslím, že tohle bychom měli zvládnout. Yes, vem si ho. A tuhle challenge už nechci ani vidět. 3 videa jsem na to musel udělat, abych ji zvládnul. 3 videa a mám pocit, že podobných challengeí pravděpodobně bude bohužel ještě víc. Ale to se nedá dělat. Takovýmu životu jsem se upsal, když jsem začal hrát Izeka. Nezapomeňte hodit video like, jako obvykle, pokud se vám líbilo. Klikněte na odběr, klikněte na zvoneček, když to znáte. Já vám moc děkuji, že jste se dívali. A uvidíme se příště. Mějte se.